Tak nějaká půl. Já chodím za Bečkou už jenom. Pěkné odpoledne, vítám vás na místě v Koute, na fotbalovém utkání krajského přeboru, kde se nám dnes chce představit celek velkého Letiště. Jehož hráči zastoupují červený dresy číslem 1 Imanty Zdeně, Aláme Kruka, 3 Stanka Lope, 4 Chalupa Luka, 5 Polanky, 7 Devora Lusal, 8 Malec Tomáš, 10 Krčál Daniel, 11 Krkal Václav, 14 Kuzálko Filip a 16 Petr Matyáš. Na lavici jsou připraveni číslem 6, Bartus Pavel, 9 Svoboda Patej, 12 Láv Garadek, 13 Krčál Matěj a číslem 17 Vlastně Adam. Koutečtí hráči nastupují ve žlutých dresech 22. Za co chytám? Klo, 2, 6 Piráče, 6 Kuba Havelka, 13 Kuba Stroje, 14 Miloš Neumann, 8 Honza Roušar, 14 Karma, 10 Kuba Stoupal, 4 Kuba Navrátil, 9 Jirka Sejtek, 11 Kuba Stoupal, 15 Nesteček je to malý! Daleko!
dáme. Jo. No, to musíš hned! Zajistit toho tady, jo, zajistit. Jseš poslední. Sobě! Máte za souboje! Pojďte se!
Ani na vodíko, to bude jak v Lidze, vole. Všichni koukali, kde to na volumce hrálo. Poli! Vysuj! Pojď, Peňo, váš prostor. Pezině, drž levou, víc, Píťo. Zkus to tam zavřít, tu zadek, musíš tam jít. Máte se na střed, ty jdeš na zadní, tyč. Ta zadní tyč musí být zavřená, hoši. Thank you.
Brány, tlak na tu bránu! Míši, tohle si musíš pohlídat, ale. Hej, Sobě hoši! Ale cyklostickým větru je v trapolisku. Já říkám, tady by se vzděla, ať by se to vyjadlo. Menší, menší, trzniku! Nevadí, nevadí, pojď! Hej, pojď! Pojďte tlak na to, musíte. Otoče! Hej, hej, hej.
Ne, nemáme tam lidi, pojďte tam. Pojď tam, do tlaku. Pan ten kdo dá gol teďka, cítím to hoče. Nevidím ho, už ho vidím, pan Dý. Chceme nakopávat balón, vole! Tady v hovnu! Pojď si nahoru, Kelly. Levo, držte hlavou! Zdrav si to! Pojď, Racha, dlouhej!
13 bez vrchu, pojď, posun to tam. Verdo, doprava. Janeš, to byla chtěná ta nahrávka na světlý, ho? Jasně. Dobrý. Už nebýtám. Pane, dobře, jste se tam prosadil, dobře. Pojďte! Vydáme to, vole, nehne, pojď mám do píče. Pojďte rád. Je to po zemi, naběhnu. Dobře, hodně. Lajnu. Teď pojď. Pojď, Vyťo. Jakože je tam sám. Jadu, Vyťo. Sám. Dávej. Jde ono. Pojďte do jej. Dobře, Milan. Dejte ten balon dřív. Ne, ale pak mi píčí, ty vole. No? Ty vole. Refuj bránu! Nevadí. Otoč se, necelej tolik! Necelej tolik, otoč! Dotáhně to zatím, pole, chylu! No a Pascal tady, hej, pole, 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 pole! Má rameno! Ale on dostaje červeno, on nemůže takhle odejít přece, vole, já vím, že má něco, ale... To je přece, má vyhozený rameno nebo co? No? Ja. Pane rozhodčí! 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 Pane rozhodčí
Já neřeknu, kdyby mu dal žlutou kartu, vole, jo, no, ale on jde, vole, ještě vím, já to mrdám, rozumíš, on tady nadával, on kdyby zůstal jako všechno, tak v klidu, já neříkám, Peťo, jo, ale už jak to je, já vím, že je zraněnej, to, je, tak to je několik, že jo, když jsi zraněnej, ale nemůže takhle odejít, tak se ty vole, jako... Nechám, dobrý, dobrý! Pět, hej, Vašo, pojď, hej! To nedá, zablokuj ho! Pojďte! Kafi!
Co? Za co dostal parníčku? Za 50 korun. Pojďte už si po zemi, dejte to na rážečku, netlačte to vzduchem. Půjde to, pojď, jich deseti, jedem, jak vítá kulička. Tři doteky, pojď, na tři doteky, pojď. Max, snaž se dva tři doteky. Nic, kapo, stane se, pojď. Píšu, dejte, jedláte to. Pořád, Vášo. Nevadí. Ustoj. Dobrý balón, kozličku. Výborně, Lukino, výborně. Pojďte. Pablis, promluv, že to tam dáváš. No? Dobrý balón připad všechno, ale aby to vědělo chvíličku tím. Když když to kopneš, tak to bude si dlouhá. Jo. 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 Pojď, musí tam jít fialová. Dobré. Dobrá blíž. Rychle, dole.
Pojď! Pomož, pomož tomu Havisovi! Přesně tak! Hora! Pojď, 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 Kati! Výborně, výborně! On je, to ne, ale... Jiří, pracuj ten míč, je to jednoduchý! Pojďte hoši, pojďte! Souboj! Pojď, pojď znova! Hej, souboj! Pojď za mnou lidem! Rodi, pojď, Mišo! Rodi! Mišo, kurva! Dobře, Matej, dobře, Matej, pojď, pojď, hraj to, hraj to první, pojď, Matej! Dobře, ale, dobře, vši, pojďte bojovat, pojď! Pojďte bojovat! Pojďte! Výborně stačil, Mate, to půjde, neboj. Tam půjde, jde nám. Pojďte, srovná, tady jdem, pojď! Jitřka! Jitřka! Mate, smá, souboj! Jaj! Sám, sám, sám! Výborně, Vašku, výborně! Vedou! A tak musíš ty, záda, záda!
vedu. Dobrý, počkej, chvíli. Je to hodně osobu, hej. Míšo! Pojď další. Půjte k sobě, je to velký! Pojď mu do lejny, jdej mu tam! A pojď mu, Mišo, máš ho tam! Jdej mu to tam! Zrychlej! Dobře bojuješ dneska. Dobrý je to, pojď. Pořád, Luši. Dobře, Honzíku. Thank you.
Stane se nic, v pohodě, jeden borc. Pojď hrát, pojď hrát. Šrátu. Dobrý kluci. Běhu, Michale. Pojďte! Pojď tam! Nebo teď chudá, co si říkáme. Pojď! Když děláme chyby, tak se nemůžeme dělat. Pojď, to, co jsme si řekli! Pojď! Pojďte! To, co jsme si řekli, jdeme, pojď! Menšuj mi to na 25 metrů, pojď, pojďte hrát, zmenšit a jdeme. Pojď, naběh. Pojď, tak, menší hřiště, Pilňo. Musíme to menšit. Jdeme, Hoši, jdeme, tlak, pojď. Pojďte jezdit, pojď. Jdeme, zmenšit to mi hřiště. Už
hráči, pojďte se do pohybu, pojďte se, já to tam začnu dávat, jo, dopředu vás, ty budeme hrát, ale tu taky, taky se nohle do, jo, ale budeme se hýbat, dejte suboty, jak kdybyste byli připraveni do pole, budeme tam dávat útok, jo. Pojď, pojď, tlak tam, tlak na Golmana! Dej to do autu! Peňo, Peňo, menšuj mi to, Peňo! Menšuj mi to, 25, vidíte, kde to půjde! Pojďte, menší mi hřiště! Hej, až to je cítka, jo? Tak na to. Yeah.
tam. Já myslím, že jo, to tam, že tam bude ten, tam asi tady jsou tři. Tady tak za branku jeden balón, za ten gol. Že to je blíží. Já si myslím, že za tím autem, za tou dodávkou, Aldo. Ty zahradě, tam to šlo. Sám jsi sám, dovol si! Pojď! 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 Poj
jdeme. Pojď, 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 musíme jasně, pojďte. Bez. Dobře,
Zara, Zara, pojď se dělat, Zara, Zara! Najdela, najdělko! Jdu, pojď rád! Ty tam otoč, ty! Dobrej balo! Dobrá!3 dolů, 7 dolů, 6 dolů, 6 dolů, 6 dolů, 6 dolů. Děláme to, děláme to taky. Máme dobře. Děláme oba dva. Píšo, Píša kapet, pojďte. A 6 nahoru a 3 tam. Jo. A my taky střídáme, jo? Jo. Dobrý, Franta. Takže, přidáme, jo? Hej, dejte tady na druhou stranu. 15, 11. Pojď, jazdí, vole. Pičo, to byl kousek. Hanzi, vázat je normálně na hrot, jo? V útoku bude, jo? Vy zůstáváte stejně. Pojďte, hoši, pojďte, ale. Skoro to jsem tam, jako kousek chybě. Stejně! No, ale víš, jako, že v tom Smrdo, volajně! Čekej. Zara, Zara! Jirka, noha. Tak. Pojď, pojď!
Pojďte, pojďte do kasu! Pojďte do kasu! Máte, zkusíš mu pomoct? Pojďte! Já si myslím, že nás se ještě díval, kde je, vole. Měl jsem jít radši sám a zkusit si kličku, co? Ale když já jsem ho tam viděl, on mě zval. Tak nevím, že to udělal, nebo možná máme ještě 20 minut, zkusme to. Pojďte ještě, pojď! Bravo, he! Thank you.
dát nějakou rozličku, že jsem úplně to při situaci, jo, jak tady sedí tam na lice. Nemůže, tak já už nevím teda. Vašku, vydržíš? Do něho musíš. Víte, nádherný. Střídáme, jo? 12 dolů, teda 11 dolů, 12 nahoru, jo? Vystřídáme. 11, 12, jo? No, jo, 12 nahoru, 11 dolů. Vidí, vidí. Nefiltrovaný na hovno. Čo, hodíš mi ještě pití? Jo. Pojď na slovo. Pojď na slovo. Pojď na slovo. Jo. Jo, máš na jo. Střídáme! Víťo! Víťo! Dobře! Pošli! Ano, jo, cukne si! Volevý ho, jo? Dobrá,
Jo, jo. Okrem jako Kvasilovi, ne? Jo. Hej, tam! Gol! Gol! Zlevám, do zleva! Pomalu! Pomalu, sformuj to! Posouvej! Kluci, nevím, jestli byl, ale tohle už si pak pohledujeme. Nemluv a pojď, hrajeme ještě, pojďme. Alba, pojď blíž ke mně. První do něj. Dobře, Honzi. Hala! Dobu. Zazvonilo. Máš pikku na to. Ale to je. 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 Ale to je.
řešení. Sám, pojď, tak Tohle má něco společného s pokojem. Dáme to! Dáme to!
Thank you.